Vítám vás u dalšího dílu Reiki 2. stupně. Dneska už vám tedy popíšu, jakým způsobem probíhají terapie u mě. Můžete se nechat inspirovat, pokud chcete. Takže, jak už jsme si v minulé části řekli, pokud jste neviděli úvod do dávání Reiki 2., tak bych vám doporučovala, abyste se na to video předešlé podívali, protože vlastně tady toto je navazující video. Vy si vlastně sjednáte schůzku s klientem, buď telefonicky teda nebo e-mailem, nebo osobně samozřejmě. Musíte se o tom člověku informovat, jestli bere nějaké léky, jaké má problémy, zeptat se sám sebe, jestli vůbec toho člověka můžete léčit. Protože pokud on bere nějaké silné léky, například antidepresiva, pak tamto reiki nebude fungovat, jak už jsem říkala, jak jsme viděli v minulém díle. Takže ten člověk musí, pokud mu je může vysadit tyto léky, pokud nemá nějaký těžký průběh nemoci nebo nějakou těžkou závažnou nemoc, tak by je měl vysadit. Pokud je bere, pak byste mu měli samozřejmě oznámit, že mu s tím pro jeho problémem nemůžete pomoci. Jo, je to smutné, je to tak. Nemůžeme léčit úplně všechny, nemůžeme reiki dávat úplně všem. Byl by to víceméně podvod, protože kdyby tam přišel někdo, kdo bere antidepresiva a vy jste mu se mu snažili dávat reiki, tak to na něho za prvé nebude vůbec působit a za druhé si vlastně vezmete peníze za něco, co za nějakou službu, kterou jste mu neposkytli. Jo, takže vlastně první se zjistíte, co má za problém, možná mu dáte nějaké doporučení, než přijde ještě vlastně na to sezení a potom už samotné sezení. To znamená, že když ten klient otevře dveře, tak já už jsem schopna vidět jeho auru. To znamená, že já vidím, jaké čakry on má zablokované. Ja, takže když má prostě různě třeba červenou nebo oranžovou auru, ja, tak vlastně si ke mně, si za mnou sedne, představíme se. Já mu nabídnu většinou vodu nebo čaj, aby se trochu uvolnila atmosféra. Jo, protože ten člověk, on je takový, jak bych to řekla, může být nesvůj, protože vás nezná, je v cizím prostředí a je těžké, aby se uvolnil. A k tomu, abychom mohli dávat reiki, tak potřebujeme právě to, aby se člověk uvolnil. Takže já tam pustím nějakou příjemnou hudbu, zapálím třeba i aromalampičku, nějakou neutrální vůni a potom mu nabídnu čaj a popovídáme si. Jo, a já už těma otázkama, cílenýma otázkama vidím nebo si jakoby se utvrzuju v tom, co jsem z té aury viděla, jaké čakry jsou zablokované. Jo, takže vlastně, vy pokud nejste schopni vidět auru, to nevadí, ale je dobré začít otázkami od první čakry. Takže se ho vlastně zeptáte, jaký má vztah s rodinou, jaký má vztah k penězům, jo, jak je vlastně zázemí, to je první čakra. Jo, takže první čakra, nebo jestli nemá problémy s kostmi, zuby, můžete se zeptat i na zdravotní stav, ale já se většinou ptám jenom na tady tyto oblasti života. Takže první čakra vlastně vztahy a peníze, jakoby s rodinné vztahy. Druhá čakra jsou, zeptám se ho, jestli má nějakou partnerku, jestli žije v manželství, jestli má, nebo jestli má partnera ta paní, jakým způsobem se její život vyvíjí vlastně v okolí vztahu. Potom vlastně ve třetí čakře tam je práce, takže jakou má práci, jestli je spokojená, co by tam změnila. Potom vlastně srdeční čakra, už člověk může vidět, jestli ta paní vlastně z toho vyprávění, 2-3 minuty trvá vlastně každá ta otázka. A není to jakoby formou výslechu, ale je to spíš opravdu jenom formou takového, že si ten člověk že si s tím člověkem povykládáte, popovídáte. Jo, vyslechnete si i ty jeho problémy, které on má, abyste věděli potom i kam tu energii zaměřili, jakým způsobem. Takže tímto způsobem vlastně, jo, jinak se podívejte určitě na význam každé čas čaker a podle toho si klidně připravte i otázky. Já ze začátku, když se nebudete jistí, na co se zeptat, tak si prostě píšte otázky a vůbec se nestyděte podívat se do toho svého sešitu během toho vyprávění s tím člověkem, takže si mu budete dávat další a další otázky, on vám bude odpovídat a začne vám trošku i důvěřovat třeba, jo. No a potom vlastně, co my jsme si popovídali, vypili si čaj, tak on si lehne na lůžko. A samozřejmě já bych mohla skenovací metodou na něm najít ty bloky a přesně vidět, v kterém místě mám tu energii poslat. Ale aby z toho i ti klienti měli trošku zážitek, tak já si vezmu kyvadlo. A to si ukážeme ve třetím stupni, už pro vás připravuju video třetího stupně. A s tím kyvadlem začnu zjišťovat, kde má jaké bloky a jakým způsobem by se daly odblokovat. Je, takže vlastně začnu u první čakry, takže to kyvadlo se hýbe doleva, doprava nebo jakkoliv jinak.
až dojdu do té sedmé čakry, no a potom vlastně klient leží na zádech a potom poprosím klienta, aby se otočil na břicho, jo, protože přece jenom je příjemnější, pokud samozřejmě to reiki, vy byste neměli na toho člověka sahat, nebo nemusíte, nejlepší je, když udržujete ruce několik centimetrů od těla, ať cítíte tu energii, ale vzhledem tomu, že ta terapie trvá zhruba půl až tři čtvrtě hodiny, tak je opravdu těžké ty ruce nad tím klientem celou dobu držet. Jo, takže vlastně já v některých místech, i když protože tu energii už cítím hodně silně, tak v některých místech si ty ruce na toho klienta pokládám, jo, v místě, kterému nevadí. Jo, třeba na zadek mu ty ruce nepokládám, ale na nohy, jo, ze zadu, prostě na kotníky, kolena, vlastně přejdu tu terapii vlastně z té první čakry. Některá místa vynechám jakoby dotekově, takže když mu dávám energii na zadek, tak se ho samozřejmě nedotýkám, ale potom zase na záda mu tam posílám energii. Když cítím, že tam potřebuje něco promasírovat, aby se ta energie uvolnila, tak se nebojte toho člověka trošku namasírovat a trošku zatlačit. Jo? A naopak, a zase, pokud cítíte, že tam potřebuje nějakou afirmaci, jo? Já třeba když sahám na toho člověka nebo cítím první, druhá čakra, tak tam dokážu vidět věci, dokážu cítit věci stejné, které cítí ten klient. Proto je velice důležité, když dáváte energii druhým, abyste na nic nemysleli. Vůbec na nic, žádné vaše starosti, žádné vaše pocity, úplně v meditačním stavu. Jenom se soustředím na nádech a na výdech, nádech vlastně korunní čakrou a základní čakrou, kořenovou čakrou, a s výdechem posíláte energii tomu klientovi. Jo, a odráží se vám emoce, které v tom člověku jsou, můžou se odrážet. Jo, to je takzvaný efekt zrcadlu. Takže vlastně vy toho člověka můžete cítit jeho emoce. Já dokážu dokonce i vidět situace, ve kterých ten blok vznikl. Takže když vidím tu situaci, ve kterém ten blok vznikl, vím, co tam je za problém, a hned mi naskočí třeba nějaká afirmace. Takže já začnu posílat energii, vlastně nejdřív posílám většinou energii do celého těla. Když jsou potom u krku, tak poprosím zase klienta, aby se otočil, a pošlu mu energii vlastně do uší, oči, přes vlastně tady tu horní část, až vlastně do korunní čakry. A potom zase vlastně, potom si vezmu nějaký ten kamínek na podporu uvolnění té blokované energie podle té čakry, protože mám kamínky na každou čakru. Nabiju si ho a přiložím ho na tu čakru, která je zablokovaná, s tou afirmací, která mi vlastně přišla. Takže poprosím toho klienta, aby opakoval tu afirmaci, a on ji vlastně začne opakovat. Často se začnou uvolňovat emoce, ten klient začne třeba brečet, nebo se začne třást, nebo se začne hluboce prodýchávat, a opravdu jakoby se tam uvolňuje ta energie. Jo, on hlavně je důležité, aby on věděl, co tam je za problém, pochopil ten problém a nechal ho jít. Pomocí toho reiki je to snazší. Takže potom vlastně, co jsme tady toto vyčistili, může to být samozřejmě i několik těch čaker, nejenom jedna, někdy to bývají dvě, tři, takže podle toho potom, když skončím s jednou čakrou, tak se vrátím k druhé a vlastně tím způsobem pokračujeme dál. Potom vlastně mu uzavřu auru, udělám mu velké čokury, zapečetím vlastně veškerou tu energii, aby se tam rozprostřela, aby nikam neutekla, a aby se nějak dokázala ta energie zase vypořádat, to tělo dokázalo vypořádat s tou energií. A potom vlastně si pomalu sedne, já mu naliju vodu, protože je hodně potřeba pít, takže mu řeknu, ať ten den hodně pije, až se vrátí domů, ať se to tělo pořádně pročistí. Jo, takže on se vlastně posadí, potom se ho zeptám na to, jak se cítí, nebo jak se cítil během terapie, to je hodně důležité, vědět, jakým způsobem se ten člověk, jak se ten člověk cítil, abyste i příště věděli třeba, co udělat líp nebo jak. A dám mu ještě většinou rady. Nějak, co by je třeba nějaké meditace mu doporučím, nebo pokud to cítím, nějaké čaje, nějaké bylinky brát, nebo používat nějaké křišťály nebo krystaly, takže mu dám tady tato doporučení s tím, že pokud bude mít zájem, tak samozřejmě se mi může ozvat, většinou nedávám další termíny už vlastně během toho prvního sezení, protože ten člověk je takový přešlý a nemoc přítomný. Takže ho nechám, ať se s tím první srovná, protože ne všichni jsou schopni se s tím nějak srovnat, tak je vždycky nechávám, aby si oddechli. Potom vlastně se mi většinou zvou znovu na další třeba sezení, ale s tím, že když už přijdou na to první sezení, tak potom za 3 týdny, 4 týdny, když dojdou na druhé, tak už je to úplně jiný člověk, kde vidět, že ty energie se tam opravdu pročistily a už kolikrát vůbec necítím žádné bloky na tom těle.
Takže jim vlastně vyčistím čakru, dám jim energii do čakru tělo, auru, dám jim energii do těch čaker, které vidím, že jsou takové trošku zablokovanější, ale už tam třeba není taková práce s tím, jak poprvé. Jo, takže toto je způsob, jakým já dávám Reiki. Doufám, že vám to nějakým způsobem pomohlo a budu se na vás těšit vlastně v dalším díle. Začneme s Reiki 3. stupně. Mějte se moc krásně a uvidíme se v příštím videu.